Vaše magnificence, spektábily, honorábile, vážení rodiče, hosté, přátelé a kolegové. Dostalo se mi velké cti, abych tento slavnostní den jménem všech svých kolegů, kteří tu dnes stojí jako úspěšní absolventi bankovního institutu, pronesla několik výchovných slov. Před 3 lety jsme učinili rozhodnutí společné nám všem. Nezůstat stát, ale dát se na další cestu vpřed. Bylo to správné rozhodnutí. Na naší cestě jsme museli překonat mnoho úskalí. Prožít si chvíle, kdy jsme si kolegiálně drželi palce před každou zkouškou, předávali si informace a zkušenosti. Získali jsme mnohé. Vzdělání, zkušenosti, ale mnozí z nás nové přátelé. Proto mi nyní dovolte, abych jménem nás všech poděkovala těm, kteří nás na naší cestě podporovali. Děkujeme všem vyučujícím, kteří se s námi podělili o své znalosti a zkušenosti, stejně tak lesby i za jejich obývalost. Děkujeme vedení této školy, které pro nás zajistilo výuku nejvyšší kvality a vytvořilo pro nás studenty zázemí, které nás mnohem příjemnilo naše studium. Velký dík patří také těm, kteří zajistí hladký provoz této školy, neboť bez jejich obětavosti a pomoci bychom mnohokrát byli ztraceni. V neposlední řadě děkujeme všem našim nejbližším, našim rodinám a přátelům, kteří po celou dobu studia nám byli oporou a kteří ve chvíli, kdy nás opouštěli síly a víra sama sebe, dokázali vyslovit to nejdůležitější. Věř si, máš na to. A měli pravdu. Děkujeme vám.